Já to celou dobu natáčím, kámo. Měli taky, ale jako to taky. Jak to taky? Pojď. Jdeme na to. Je. Na. Tu kapu na ruku. Dvě se na to dotuve. Počkej. Co chceš natáčet? Chceš natočit moje trenky? Moje trenky na spaní? Doufám, že jsou čistý. Moje trenky. Moje trenky klavír. Chceš vidět něco? Víš, jak já tady chodím ve 3 ráno? Chceš to vidět? To mám. Počkej. Fakt, já to mám, jak je to rozhořené, vidíš to? A já vždycky chodím jak duch, počkej, ti ukážu, kde je ten zapalovač? My jsme nechali rožle. Asi jo? Ty jsi nechal došle. Menší zapalovač není tady. To si takhle rožneš? Jo, do. Ty už tak chodíš, ty debile. A takhle tady já chodím. Vezme si marshmallow, udáš. Oh, to jak na úhel. Au, jo. Au. Není to moc dobré. Musíš to dát trošku výš. Tady dám marshmallow. Takže takhle se to nedělá. To pálí! Ty vole, já jsem to hodil až někam do prdele. To má pálit. Au. Docela to bolelo. Můj jazyk. Můj jazyk.